Máš tu nejaké hluché místa, nebo co, čoveče? No ja tu hluché miesta nemám, keby som tu dal prepad, tak sme už mŕtvi ako minule. Preto si hlídám ty kopce tady kurva kolem nás, to nikto nehlída. Bravo bíla, bravo bíla, tady černá, jaká je vaša pozice, příjem? Bravo bíla, prebravo černou, vlastnou se na pozici a mapa. Ale toto jinak ta soutěžka okay, byla rozumím. Ideálně například, teď je, nemáte vizuál na kontakty na nic, protože jde o to, že my se přesunem, bravo černá, s vehiklem, s kulometem, tak jestli bychom tam mohli zůstat a kryt ten perimetr. Budeme takový předboj za celou kolonu, aby jsme se mohli dostat. Typická soutěžka byla smrti, jak jsme tam jeli, že jsme měli zastavovat a čekat na ten Ural, nebo zpomalit, jak se mě úplně stáhli půlky. Den do dobrý. Jo, dobrý. Bravo bílá, prebravo černá, zatiaľ vizuál na ľavú stranu Paraisa bez kontaktu. Bravo černá, rozumím, přesouváme se, žizní strany přátelské jednotky. Probášme ho někde. Prava po nás. Bravo černá pod nás celém, zpravu, východ, záda, záda. A kopec, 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 za náma, vpravo od našich 200 metrů. Vpravo od našich 200 metrů, nástřel. Na, ne, jak jsou, nezastavu, jeď, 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 do stromu. Přijdeš tady má, přijdeš tady má, šlube. Nahlas velitelské, že mají 100 metrů vpravo. Překota na skalách, jihovýchod. Východ a na skalách, stu... východ pod nástřelem. Stáváme nástřel někde z východu a potřebuji, abyste se přesunuli na východ na kopec. Dobře, tady zastav. Děkujeme za to na konci, můžeme stát. Co dostaneme, vole? Jsi jisté? To lítá kolem nás? Před náma, Zdendo. Vidíš? Jo, já vidím, jo, vidím, ale měl jsem žlutý řetaz. Vyvíjí nabí dole. Víme, nahlásím, že mají vpravo od sebe nepřítele. Teď ho dostali, ne? Dostali, ne? Kdyby na 70, mrknu záda radši. No mrkni záda. Jak jsi jel dolů? Na 70. Mozeček pěkně, teď sleduj, vole. Bacha, mozečku máš i zleva, kámo, a nevykoukne spoza. Pěkně nalačnou mozečku, tak se ukáž. Pěkně, jak to cinká o šutry. On si to kryje, vole, všechno. Já jsem nechtěl, ať trpí. Čo mozeček, vole? Dal mu. Tam, na cestě, jako tak, šel by. Na cestě. Jsou tam dva kluci. To nedostaneš do hlavy. Jo, fraga, pěkně, lup. Odlítává hill z něj, vole. A jenom to cinká, vole. Vedle něho mozečku netrefil, cinkalo mu to. Píseček pěkně vedle něj, vole, tak jak to máš rád. Pičo, ať valí podvěz na ně, na nás stříleli podvěz, kurvy. Oni nemají podvěz, granát, tak ten bude dobrý. Jo, jedním granátem mohla dva, to je negy, vole. No šel by pičo, zvyklý, z Counter-Strike. Víte, jaký jsou lajíčka? Snad už mrtvý. Mám profu, mám, kde mám profu? Nad tebou. Dva dole jsou tam. Zimak. Netrefil mozečku, netrefil, cinká mu to vedle ksichtu vždycky. To jenom zhobe zem. Teď krásně, to je ono, to je pěkné.